Krásný celý den, vážení diváci. Dnes bude v našem pořadu řeč o něčem, bez čehož si většina z nás život nedovede ani představit. Ano, začíná to na písmeno S a řeč bude samozřejmě o sportu. Krásný den i mým hostům. Mým hostem je dnes radní a předseda sportovní komise pan Jan Špaček. Dobrý den. Dobrý den. A také nový zastupitel a člen sportovní komise pan Michal Mára. Dobrý den. Dobrý den, vítám vás u nás. Jak sportujete? Tak já začnu, jsem starší, tak já se snažím sportovat, pokud to jde, pokud mám čas a pokud to zdraví dovolí, tak se ještě snažím aktivně sportovat, i když už je to spíš takové paběrkování a spíš už teď je ze mě takový ten funkcionář, organizátor a myslím si, že ty moje dlouholeté zkušenosti rád předám ku prospěchu ostatní. Přeci jen, Honzo, když máš volný den, volné odpoledne, jaký sport si zvolíš? Tak jo, kolo, v létě kolo, jsem takový trochu fanatik do kola, takže těch 80-100 kilometrů umím taky dát ve svém věku, ale už to bolí, už to bolí. Dobře, Michale, jak jste na tom vy? Tak já mám výhodu v tom, že můžu říct, že sport je tak do určité míry mým povoláním, protože učím tělesnou výchovu na zdejším gymnáziu, takže a já toho sportu mám za ten den celkem dost. A pak mám ještě to štěstí stále pokračovat aktivně v kariéře, fotbalové kariéře a bohužel ne na území Kralup, ne v Kralupech, ale ve Vojkovicích blízkém okolí. Takže každý volný čas padne na fotbal. Dá se říct. A během vašich hodin tělesné výchovy, jaký sport to upřednostňujete? Když je ta volná chvilka, kluci, holky, jaký dohrát? Tak myslím, že asi nejpopulárnější, a nejenom u nás ve škole, obecně mezi mladými dneska, je florbal. To je velký fenomén dnešní doby. A trošku v ústraní zůstávají ty původní tradiční sporty kolektivní, jako jsou basketbal nebo volejbal, tam ten zájem klesá. Ani ten fotbal už není dneska to, co byl dřív, ten florbal je velkou konkurencí pro tyhle ty sporty, ale na druhou stranu zase, když pomineme ty míčové hry, tak velkým fenoménem třeba v dnešní době je street workout, posilování a tak dále, hlavně pro kluky je to velice, velice jako atraktivní záležitost. Jak si vysvětlujete popularitu florbalu? Čím se získal dnešní mládež? Já si myslím, že ta popularita je daná tím, že na rozdíl od hokeje, tak je to sport jednodušší, je to prostější věc. Není tam potřeba to bruslení, je to sport, který se dá dělat celý rok a já myslím, že ten náš národ to má trošku v genech, tu práci s tou hokejkou a taková ta soutěživost, zarputilost, chytrost a tak dále. Takže si myslím, že to je ideální kombinace pro ten náš, pro tu naši mentalitu. Právě proběhl sportovec roku 2014. Jak jste spokojen s výsledky? Tak výsledky nejsou ani tak rozhodující, kdo vyhrál, v jaký kategorii, jestli byl někdo první, druhý nebo pátý. Pro mě jako pro jednoho z těch organizátorů je důležitý to, že opět došlo ke zviditelnění sportu jako takového v těch Kralupech, protože ten sport to je prostě nedílnou součástí každodenního života. A já mám obrovskou radost, že se zviditelnili další sporty, jiu-jitsu, o kterým se tady dlouho nevědělo. Plavání dosáhlo krásných výsledků a další sporty. Takže účast byla nádherná, sál byl plný, já jsem maximálně spokojen a věřím tomu, že tahle tradice zůstane nadále a že budeme v tomhle pokračovat. Jak vy, Michale, nahlížíte na tuto anketu Sportovec roku? Tak já nemám osobní zkušenost, musím říct, že vždycky mám zprostředkovaně, ale myslím, že to je velice zajímavý nápad. Ve své podstatě dneska už tradice a hlavně co se týče té funkce představování těch různých sportovních odvětví tady v Kralupech, tak to má svůj účel a má to své opodstatní. Takže já stejně tak jako Honza myslím, že je velice důležité, aby to pokračovalo dál a aby se ten sport v těch Kralupech zviditelňoval tímhle způsobem. Jak zmínil Honza, šlo o představení i nových sportů v Kralupech nad Vltavou. Jaké nové sporty tady máme v roce 2015 nebo které se objevily v roce 2014, kromě jiu-jitsu, jak jsi zmínil? To už je tady delší dobu, ale zatím se až tak moc nezviditelňovaly. No tak určitě novým sportem nebo do podvědomí ty veřejnosti se dostávají ty bojové sporty. To byl od toho pitbull a šudy, ten Matěj Kozubovský, no to jsou úžasné výsledky, který dosahuje. To je boxer vlastně. To je boxer. Mm-hmm. No, jsou tady, je tady i lední hokejistka,
je sice nehraje za Kraupy, ale pochází tady odsaď, vyrůstala tady. No to je úžasný, že my máme reprezentantku v ledním hokeji. To jsou prostě věci, drtivá většina obyvatel by o tom asi nevěděla nebýt této ankety. Který sport třeba tady chybí zrovna vám, Michale? Je něco, co byste tady ještě uvítal na sportovní scéně v Kralupech nad Vltavou? Tak když pominu ty tradiční sporty, které tady mají své místo, mají své kořeny, tak si myslím, že třeba, a často jsme už o tom na tohleto téma hovořili s kamarády, a chybí třeba mládežnický volejbal v té chlapecké kategorii. Ten se tady, občas se stávalo, že byl pokus o založení oddílu a tak dále, nebo nějakého družstva, ale zatím se tohleto nepodařilo. A ten dívčí volejbal tady má samozřejmě tradici a má úspěchy a má se to pevné místo, ale ta chlapecká část, nebo ten chlapecký kolektiv tady takhle chybí, takže třeba mám pocit, že kluci malý volejbal tady mají v Kralupech. Ano, to začíná po právě několika pokusech, ale do těch dalších kategorií zatím ještě jakoby nedorostly, ale snad je to nějaká blízkání na lepší časy. Jak je to třeba s tenisem? To mě zajímá. Mládežnický tenis, myslím, že tady není na až tak valné úrovni. Zajímala jsem se o to a vím, že i kralupští rodiče vozí své děti třeba do Veltrus, kde probíhají skupinky a vyučuje se tam tenisu. Jak je na tom tenis? Tak já si přiznám, nemám úplně informace, respektive mám informace o tom, že s kralupským mládežnickým tenisem a to není nějak valné, že tady chybí základna, a což mě na druhou stranu trošku jako překvapuje vzhledem k těm podmínkám materiálním a hlavně tomu té možnosti sportovat, mít sportoviště, tak mě překvapuje, že tady základna není. Mě to také překvapuje, protože je to celkem populární sport už delší dobu a myslím si, že i do budoucna bude. Kolik třeba přispívá město právě na tenis? Na tenis přispívá celkem slušnou částku. Nechci tady teďka říkat úplně přesný čísla, ale tu procentuálně krejeme náklady na činnost mládeže, včetně energii, asi ze 70%. Je to jeden z oddílů, který dostává procentuálně hodně peněz. Proč tedy ten mládežnický tenis tady nefunguje, že? Tak ono několik těch dětí je dobrých. Je to spíš otázka do tenisového oddílu. Myslím si, že je to individuální sport, ale mohl by se trénovat i ve skupinkách, tak aby to bylo přístupnější jak rodičům, tak vlastně i těm dětem samotným. Dobře, v nedávné době došlo k personálním změnám ve sportovní komisi. Co to přineslo do sportu v Kralupech nad Vltavou, nebo přinese? Tak máš pravdu, skutečně došlo k zemětřesení doslova ve sportovní komisi, ale v dobrým, věřím, že v dobrém. Dlouho trvalo, než se podařilo zvolit předsedu sportovní komise, protože zde byly i zájmy z jiné strany. Nakonec obhájil svoji pozici. A co přinese nová krev? Bude tam, jsou nějaké změny, návrhy? Jsou všichni ty členové jsou vlastně noví a hned po prvním sezení přišli s hromadou nápadů, se spoustou takových připomínek, návrhů a zlepšovacích těch procedur. Není to tak jednoduché, protože ten systém změnit den ze dne nejde. To se musí dělat postupně. Já mám za to, že ten systém je dobrý, ale žádný systém není takový, aby byl úplně stoprocentně spravedlivý. Takže pokud se nám podaří ho ještě trochu vylepšit, jenom dobře. A ty nápady, je to nová krev a věřím tomu, že do budoucna to budou pokračovat chlapci a že ta sportovní komise bude odvádět stejně dobrou práci, ne lepší než do teďka. A s čím jste třeba přišel vy, Michale? Co by se vám líbilo v Kralupech ve sportu? Tak já musím říct, že my jsme se setkali v rámci komise dvakrát nebo třikrát a tak je to zatím o sbírání zkušeností, o zjišťování informací, o rozdělování si té práce. A přesně tak, jak říkal Honza, vlastně jsme všichni noví, kromě Honzy, a diskutovali jsme celou řadu problémů už. Jeden mě napadá teď třeba větší podpora dospělého sportu ze strany města. Na tohleto téma byla poměrně výrazná diskuze nebo poměrně bouřlivá diskuze. Je to všechno v jednání, respektive snažíme se najít nějaké optimální řešení. Můj osobní pohled na věc je, že město by mělo nějakým způsobem podporovat hlavně ten mládežnický sport, že ten dospělý už je něco navíc, něco extra. Asi se toho město nemělo zříkat, ale na druhou stranu ta priorita je jasná, to je prostě mládežnický sport. A to je asi i moje vize v práce v té komisi, prostě maximální podpora mládežnického sportu a rozvoj sportu mládeže v Kralupech. Mm-hmm.
A různých sportů. Různých sportů samozřejmě. Nejsou to jenom kolektivní sporty, ale jsou to individuální sporty, jsou to nové sporty, které tady vznikají a tak dále. Máme jaro, hurá, konec lyžování bohužel, ale nastává čas pro další outdoorové sporty. Jak vypadají kralupská sportoviště na sklonku zimy? My jsme vlastně nedávno otevřeli venkovní posilovnu, takzvanou outdoorovou posilovnu. Jak jste zmínil street workout, jak sledujete, jestli veřejnost má zájem o toto nové sportoviště? Je využíváno? Tak já, jestli můžu, já mám zpětnou vazbu právě od mých studentů, kteří velice často navštěvují tohleto nové sportoviště. Ta nová posilovna si myslím, že je další kostička do mozaiky, která tady chyběla v rámci těch sportovišť na území Kralup. Vím, že je to poměrně módní a hlavně jako velice intenzivní zábava pro dnešní mladou a mladou generaci. Je to fenomén práce nejenom se svým tělem, ale je to i o, je to o nějaké filozofii životní a tak dále. Ta skupina, ta seborevolta, jak se nazývají, tak se snaží přivádět mladé a mladé právě ke sportu, ke cvičení a nejenom k tomu. Takže to je, myslím, že velice cenná záležitost, velice cenná věc. Na druhou stranu už mám taky od studentů právě informace o tom, že krátce po tom otevření to sportoviště už, řekněme, utrpělo nějaké újmy technické, jako že se tam ztrácejí krytky od šroubu a tak dále, což je samozřejmě v rámci toho sportoviště nebezpečné i pro ty, kteří tam cvičí. Takže to je trošku problém a to je trošku problém, se kterým by nebo ke kterému bychom neměli být úplně lhostejní, protože pakliže město se snaží nějakým způsobem něco tady vybudovat a během chvíle dochází k ničení a k vandalismu, tak to prostě potom člověka otráví, tak jsme se tom bavili. Vandalismus je bohužel všudy přítomný. To určitě. Zmínil jste vlastně i takovou novou filozofii tohoto sportu. Tím se dostáváme k tomu, že sport nemá jenom tu, dejme tomu, fyzickou dimenzi, samozřejmě fyzično-endorfinový, nádherný pocit po sportu, ale zároveň i združuje lidi. Máte takový pocit? Je to i tam v tom ta sociální psychologická stránka? To je přesně moje filozofie. Já jsem za celou dobu, co se věnuju sportu, tak nejsem zas takový dobrý trenér, že bych vychoval reprezentanty. Ale moje filozofie je, aby ty děcka, jak v kolektivním sportu, tak v jednotlivcích, se naučili dík tomu sportu poctivosti, férovosti a takovému přístupu vůči sobě. Protože nejde přeci, když se mi nedaří, tak to zabalit, utíct a nechat, ono to nějak dopadne. A nebo obvinovat někoho jiného. V kolektivním sportu dneska mi to nejde, hrábne za mě ten druhý, příště to zase musím udělat já. A tak to je v životě. V životě se ne vždy všechno podaří a ten sport by měl právě od dětství, od malých, tak ty děti učit bojovat. Bojovat, protože život je boj a nic dneska nikdo nedostane zadarmo a ten sport je ideální příležitost k tomu naučit se překonávat překážky, bojovat prostě a prosazovat se a dát tomu prostě všechno. A to se určitě vyplatí potom i v pracovním a osobním životě, v dospělosti a do budoucna. Přesně tak. A to je pro mě filozofie a to je hlavní to gro, proč se tomu věnuju. A vlastně u sportovce jsme se několikrát zmínili o fair play a všichni sportovci, kteří byli dotázáni, se vyjadřovali velmi pozitivně o tomto fenoménu a že jsou féroví a všichni mají být féroví. Jak to vypadá s dalšími sportovišti v Kralupech nad Vltavou? Co se děje teď na jaře? Tak pochopitelně v Kralupech je daleko více sportovišť, než to, co zmínil tady Michal. Hlavně je to multifunkční hřiště u zimního stadionu. To jsem slyšela, že není až tak využívané, jak by být mohlo. Bohužel je málo využívané, nevím, čím to je. Je to spíš, nevím, jestli je to spíš otázka pro kralupskou sportovní, nechci obvinovat, že by proto něco nedělali, ale nevím, jestli se tam nechce ty veřejnosti, jestli využívá spíš ta menší hřiště. A je to škoda, protože to si škoda. Myslím, že i ceny jsou třeba nižší. Určitě, určitě je to dostupný, ale lidi jsou pohodlnější a radši si jdou zaběhat třeba jenom tam někam k vodě. Ty děcka to mydlej, jak se říká, na tom plácku, na sídlišti, ale tam těžko někdo bude. Je to jenom o tom, možná kdyby ty rodiče se tomu vysvěnovali a ty děcka tam přitáhli,
vzali sebou a zaběhali si tam s ním a zaskákali, jo, za, jak říkám, zasportovali, vyblbli se s ním, možná, že by do budoucna se ta situace zlepšila. Takže jim to více ukázat. A co další sportoviště? Zajímáte se třeba i o školní hřiště? Školní hřiště, toť otázka. Ano, byli bychom velice rádi, kdyby školní hřiště byla přístupná široké veřejnosti. Ale, je tu to ale, škola nese za toto hřiště zodpovědnost. Když se tam, to znamená, že by tam musel být někdo, kdo by to otvíral, zavíral, dohlížel na ty sportující, protože jak to necháme, otevřené. O tom jsme tady mluvili, myslím, zrovna dopadne to špatně. Dopadne to špatně, ano. Dopadne to špatně, bude se ničit, dojde k úrazu, takže každý si chrání to svoje, bohužel to je takový začarovaný kruh. A nějaké další renovace, opravy na současných sportovištích? Tam si myslím, že asi je aktuální teď oprava nebo renovace toho hokejbalového hřiště na Cukrovaru. Tam myslím, že po té renovaci vznikne velice zajímavá oblast, sportovní oblast, kde by právě jako multifunkčnost toho té oblasti měla přitáhnout další lidi, další druhy sportovců, nejenom ta venkovní posilovna, ale v širokém okruhu jsou další jako sportoviště, takže tam si myslím, že je velký potenciál, který postupně by se toto město mělo rozvíjet. Takže vlastně na Cukrovaru nám roste nový multifunkční sportovní areál. Je to jakási protiváha právě tady tomu sportovišti u zimního stadionu. Vůbec. Je to na obou koncích toho města, takže tam si myslím, že by to mohlo fungovat taky. A nakonec, představme si reálnou situaci. Chci založit klub v Kralupech nového sportu pro mládež. Co proto musím udělat? Co musím udělat proto, aby mi třeba město přispělo na rozvoj tohoto sportu právě v Kralupech? Maličkost. Ozvat se, buď to zavolat mě, nebo sem na město, napsat, kdo jsem, jaký oddíl, sport, jestli jako kontakt, třeba číslo účtu, když už tu mám založený ten oddíl, členskou základnu, podrobnosti, pokud nebude vědět, může mi zavolat, není problém, určitě si zjistím moje to, podám podrobnosti, my ho zařadíme do té kategorie těch sportů, mezi ty ostatní a od nového roku mu vznikne normálně nárok na příspěvek jako každému. A jak dlouho budu čekat na vaše vyjádření? Do 14 dnů. Do 14 dnů, dobře. A teď si myslím, že zrovna probíhalo uzavření takových těch žádostí od klubů sportovních. Ano. Takže je to otázka března. Takže do března je možnost vlastně posílat žádosti na sportovní komisi. Při vzniku oddílu. Jinak nyní, teď zpracováváme požadavky na základě členských základen. To je ta první část těch peněz a to je vlastně ten největší balík, který se rozděluje a to je na vlastní činnost. A tam se přispívá za A podle členské základny mládežníků a za B podle náročnosti. Protože máme zcela jasně víme, že lední hokej je daleko náročnější sport než třeba šachy. Tím nechci někoho zrazovat, jo. Ale tak to je. Musí se k tomu přistupovat i ekonomicky. A ten příspěvek je na hlavu. To znamená, že kolik je členů v tom oddílu, tolik se přispívá. A co když já si teda naberu ty členy, mám jich třeba, dejme tomu 150, ale oni mi během 2 měsíců, protože nebudou spokojeni s tím sportem, tak jich 70 odpadne. Sleduje potom sportovní komise dále ty počty? A to je právě to, co by mělo u té nové sportovní komise nebo u těch nových členů vzniknout. Máme už takový plán, že si to rozdělíme oblasti, jednotlivé oblasti a budeme tvrdě sledovat využívání těchto peněz jak po ty stránce podpory činnosti, tak i po ty materiální stránce. Dobře. Tak mockrát vám děkuju za návštěvu ve studiu, tady na městském úřadě dnes. Bylo radostí s vámi si popovídat o sportu. My se budeme těšit na nové sporty v Kralupech nad Vltavou. A vy se mějte krásně a nezapomeňte sportovat. Naschledanou.